Terko je! Fouká! Ale je tam. Dobře se zakryla. Tak koho postrčíte? Já nemůžu. Musíme fakt dojet. Koho postrčíme, ten bude diskvalifikovaný. Přesně. Každopádně krásný dojezd. Teď se to ani nehnete, jo. A jo, pomalinko. Jedou, no. Teď je to na tu koupačku. Teď bych to vosolil a vlítnul mezi ně. Vy se jim trošku zvednul morál. To jsou nervy. Tady stál se jde pro pivo, tak jsem to ještě zahrál. Teď to fakt jako úplně... Nelíbejte se tam! Teď můžete, teď to nefouká. A jo, půjdu dopředu malinko, to přidechuje, pořád se hýbu, ale snáší je to pod molo, což je špatně. Se obrátila. Teď jí bere vítr luna. Zasekla. Stejně to má blbě. Asi opravdu taky dojíždí.